Tady, že dneska máme další video z Brawl Stars, máme tady pokračování. A můžete vidět zase tady na počítači, už jsme na počítači, protože na to nechce se tím strana na mobility, vole celé to jakési širokouhle, na hovno to je, je to potom na hovno kvalitě, takže serem na to na mobility, to prostě už nebudem robit, možná se to bude na hovno hrát na počítači, ale mně je to jedno, já to protože na počítači. No bo to je prostě moc složité. Takže pokud tady budu prohry, co už jakože, no, jak to, no, to není to nic nepodstatné videu. Pokud tady budu prohry, tak to je kvůli tomu, že jsem na počítači, samozřejmě ještě kvůli tomu. No, ale co jsem se dneska spravit rovně jak prvé, co to trváte mu do boha druhou hand, boha, můžem roc zestarnout, tyto sračky. Tak hej, mám tady už trených 14 zomiem v Brawl Passy. No tak co by si chcel spraviť, tak si porídiť si Brawl Passy porídiť. Vidíte, mám tady 14 zomiem seriony, takže spravím tady mini tak matchy opening. Chcel by som si teda porídiť Brawl Pass plus by som si chcel porídiť za 12 euro. Za stále by som si chcel jeden. No ja si teda spravím nejaký výpočet, no a keby, že si dáš 10 týru rovno, mám. No túto máme, súhlasím, a kúpiť jedným klepnutím. Bang. Je to tam. Zabugovaná sračka, to je, měl jsem na týry 28 a asi jsem na týry 26. To úplně nevyšlo jakože kámo. Lebo já jsem viděl, že mi to tam dalo 8 tisíc a potom mi to dalo ještě tých 22 tisíc. Ale stej, tak se mi to jaksi úplně, no, tak si to dodrbané, to je stejná. 26 mi stačí. Je to krásně, nám tady bliká plus mod, activate ty vole. Tady to mám to je jakési pěkné chromatické hovno, je vidět prostě len tak debil. Mám tu ještě free věc v shopě. Já je však jasné, to je vlastně plus navíc free věc vám. Brawl Passem. Pop, takže toto je můj prvýkrát, co mám Brawl Pass plus. A my se můžeme prosím na počítač. No. Tak vidíme, mám teď další sezónu, nový update, jakýsi rangarok, či čeho to 50. To jsem ještě neviděl, kámo, to je strašně cool, hej, počúvaj mě. Takže, bang, je to tu, mám tady silný opening, díme na to. Mám tady blinky nějaké na začátku, kam se zvyklí, můžeme ještě druhý krát, ty vole. Další blinky, mám kredity na melodii, melodii si odemíkám, 500, nevím, nemám shinu odkát, mám 500, mám další coiny, ale to je super, toto na stardropík, popríklad co otevírám tady, já počítám stardrop, jsem tady stardrop neotevíral, let's go, další a další, další stardrop, čo tu máme 10 gemů, potom 30 gemů, tady vlastně máme s pluskem, mám kámo 30 gemů, počúváme, to je úžasné, kámo, čo mám 50 gemů, máme tady další nějaký kolektorský pin, další stardrop, let's go, kam. Je normálně padla mytika, pre týto videa mi padla mytika. Já jsem o tom ani nevěděl, že ještě startup mám nějakých nad tím prostě play, tam máš nějaké za den startup, já jsem ani nevěděl, že ještě poslední mám. Vyhrál jsem hru, kam, dalo mi to mytik. Přihlásil jsem se cez počítač a drp, že reload game, protože že prostě přihlásilo se from another device. Tady to vypadlo hru, mytik ztratené. Doufám, že mi to ví, toto je tuším kompenzácie za to a díme. Brawler. Fuj, na ně tu, skin. Pandanita paradox, to je dobrý skin, na netu ještě skin tuším nemám, takže ok. Mám tady powerpointy, 1000 powerpointů, co ti drbe, 3000 powerpointů tu máme, ty vole. Další blingy, další stardrop, epičný, alright, další kredity, let's go, ty vole. Kazalko mám melody, už mám 1000, tu mám další skin, však tady si jdeš předtím, ne, to co je za skin, zapína. Z kredity, let's go, za kredity jsem nejvíc vděčný, kredity jsou prostě nejlepší. Kredity je to, co chcem, všechno, co by tady... Co tady dneska bude, tak bych vyměnil, že to náročí za kredity. Kredity to je všechno, co já chcem z kredity. Tak, tu mám nějaký další spin. Stardrop. Má tady další gemy, v tentokrát 20 gemů, kámo. Další 30 gemů, hej, to jsem nevěděl, se strvěš, že jsem jen 30 gemů, jedenkrát 30 gemů. Let's go. Další blingy, další stardrop, bang, další epičná stardropka. XP tam vždycky hodí, mám tady spray, tuším, hned tam hned. Kámo, coiny, ba, kolik mám coinu, potom to mě zajímá, kolik mám coinu, ty vole. Spraye, stardrop, super, jsi si zdorití. No, 300, 400, kámo, stardrop, super rare, kámo, další 2000 powerpointů, no, toto preskočím, tak toto otevírám, let's go, kredity, samozřejmě kredity, další kredity, samé kredity, let's go, 29, aha, už se mi to opravilo, no dobré, pohoda, super rare, mám tady další, další 30, co ti tebe, koliko jich mám, Kámo, já si nepamatuji, kdy jsem byl na poslední cestovných gemů, ty vole. No. Samozřejmě jsem to zapudel. Je nějaký sens už, kámo, že já normálně... Moc dobré video by to bylo, bez toho by jsem tupý kokot zabudel na to, že mám vydrbanou onu scénu na hovno. Zapu v OBS-ku, boha jeho. To jsem mohl ruchat, čo já jsem se potřískat, nebude. Čujem stále.
Spiník. Více kedy ty chcem. Tu jsou až někde. Můžeš to koukat. Ne, hovno. Kamo, nepamatuji, dneska na posledy si měl ty vole 114 gemy. Co ti drbe? No, ale máme tady tuto věc. Jakýkoľvek epičný brawler. Alebo 3000 kreditů. Kamo, to jsem ma pýtal, či chcem epického brawlera alebo mýtického brawlera. No co já zeberem, tak jsou ty kredity. Ha! Nečekal jsem to, hej, že to co se stane, ale já fakt zeberem kreditů. Já zeberem ty kredity. Já chci melody, hej. A melody se na hovno, a ne, já si možná zeberem to epického. Já jsem člověk neročkavý, v ten případ já si beru těch 1000, kámo. Já prostě tu melody chcem v chill. Já chcem v chill. No. Čus, kren, jdíme na to. Ty vole, 1000, kámo. Bang, kámo, je to tam. Ha! Let's go, let's go. Bang, máme melody, počúvaj. Epic brawler, bez sa začínám epického brawlera. Ha! Ron! Robíš si Rick Maisy, let's fucking go, hej! To je paráda! Já bych si Maisy čel odemíkat, aj keby, že si nezabene tu melodii, já jsem si Maisy vybral. To máme se nestokám, počúvaj mňa. No toto je podarené. Shop ještě, což mi se robí asi skin, ne? Expert, toto mi zmizlo, let's go. A jednu šitnou ferku méněj. Co to je nové? To není nové, to je jedno. No, 0925, nevím, co znamená. No, už. Let's go! Dva nový brawlery dneska, kámo. Co ti drbe? Legendary! Počúvaj mňa. Sandy, Chester, Cordelis, alebo Kit. Ťažké. Sandy alebo Kit. Buď Sandy alebo Kit. Nemám shine, hej. Asi Kit. Kit. Beren Kita. Tak. Dobre, selekel. Bang. Kit, choose. Stále pohoda, dosť stresovú situáciu som sa rozvedel, že si to môžeme ešte svičnúť potom. Takže ešte keby, že si mám rozmyslí mindu, tak by som si to mal svičnúť, pohoda. No, ale keď chill pôjdem dole, tak kámo, je tu Melody. Ja neklikám na nic, proste sračka sa robí samé. Melody Amazy, počúvaj kámo. Co ja samozrejme rovno spravím, tak pôjdem sem, kde to máme. Ja to mám v tej mastery rangu, som sa lekel, že to je nejaké dodrbanie zase. Rangu, hen tu je. Ale ha, let's go, je tá Melody, ty vole. A počúvaj, mám Melody a Maisy. Kámo, som zabudal, že vlastne, no, si ze 100 gemu vrití, ale kámo, mám ďalšieho brawlera. Takže vlastne, mám nového epičného brawlera, jak sem pôvodne mi dal aj Melody, kámo. Ja som spokojný, jak debil, hej. Kerin, začneme, Maisy, pome. To si. Na trojku si mu aspoň daj, čiže máš mŕte toho, čo potom. A pome na to. Maisy mala byť docela dobrá. On nebude utekať, že? Jasné. Vidíš to? To sú tí boti. Pome. Bang! Tá jej superka sa mi ľúbi, to je super, ty vole. Celkem rýchle si nabíjajú strely, okej, to je dobré, to je v pohode. Ten to nechal powerpoint. Si ho zeber, ako proč ne. Dovidenia. Ja si musím zmenšiť bitrate, lebo som to laguje ako debil. Fakt, že jo, kámo. To riky. Nejpera dobre. Skáp. Ha! Bot, jaký kill dal, prosím ťa. Pome, Rikíšku. Rikíšek môže ísť do Riky. Toho zabijem hned. Co sa nervačíš? Co sa jeduješ? A inak sa jeduje. Jaký tu má rádius. Pod debile sem. Bot. Jako fakt, ale. Bang. Co ti teda sa nejsť, také dabru mám. Či XP dabru, či to za sračku v tej dobe novej. A ešte tu máme Melody. Kámo. Co ti drbe, hej. Toto si trošku akože vyupgradujem vácej. Rovno takto, hej. No. Co ti drbe, kámo, neverím, počúvaj mňa. Mám Melody. Ideme hráť si. Co ide, hej. Doomed. Ha! Kámo, 3 superky ma prosím ťa, na hen včil toto. No, tak nic. Proces dal, ja ti ríkám toto na počítači, vidíš to? Hrá to na počítači, to bude pain. Máme znova, to je jedno. Mal by sem, keď budem autoimovať, tak budem dávať medzerník. A je. Lebo kámo, toto. Ha! To
Tohle jaký rychlý vín, počúvaj mě. Fakt je dobrá. No, trošku fixnuté, ok. To bude ještě porádně fixnuté, naberem 100 pohárků. 100 pohárků, ne? Už přestává, že to má či co. No jaký krásný byl, jaký obrovský ten model úplně, co ti drbe. No, tady bych to sekl, myslím, že byli celou úspěšný videjko. Tak uvidíme se o to, že